Tak paní Bačíková, to je paní Bačíková, Ludmila Bačíková, obce Tvaroš Nahlota. Tak jak vidíte vy úspěch v této soutěži? Je to teda na to, že tolik obcí bylo přihlášených, tak je to velký úspěch. I když už jsme měli na šláple, bych řekla, jak bylo kvetoucí sídlo Evropy. To je další takový stupínek a bylo by to dobré, kdyby to vyšlo i v pražském kole. Takže věříte si, že by to mohlo být? Rozhodně. Kdo tam může být takový konkurent, jestli to sledujete trošku? Kdo tam je takový, co vás může ohrozit? Nevím, z ostatních krajů, které jsou tam vesnice nebo tak, jako nemám tušení, kdo by to mohlo být, ale jako myslím si, že tady je co ukázat, tak kdo by to mohlo být. Či je to zásluha, si myslíte? Je to v jedincovi nebo v celku tady v té obci? Hlavně nejvíc si myslím bylo už v minulém zastupitelství ty hlavní věci udělané, co to tak vlastně povzneslo tu dědinu, ale jinak jako si myslím všecko, i ty spolky, co jsou tady a vlastně v celé obci. No a jedinec to musí vyburcovat. No a vy Drdoušek, místo starosta obce, který umí dělat projekty, myslíte, že má také zásluhu na to? No tak já si myslím, že jo. Jo, já si myslím tam také, bude, protože tam bude ten prvotní impuls vlastně, že přihlásíme do těch soutěží a pak už teda strne tím pádem celou dědinu. To je důležité, umě napsat projekty a takové to věc. Pan Hrdošek to umí, to musíme uznat. Myslím, já jsem přespolní, ale říkám to, protože si myslím. Dobrý. V tom to je dobrý. Tak děkuju, nech vám to vyjde v tom celostátním kole, děkuju. Děkuji.